Dobrý den. V dnešním epizodě Špinavá práce jsme u staré čističky vody za doby Hitlera. Velmi stará a taky hodně měla času se usadit jako bláto a takový typ svinstva. Já jsem tady na brigádě a mám vlastně tady takový špinavý práce jako s Mikem Rowem. Znáte, ne? Chlapík, který se rád válí ve sračkách a má za to prachy. No, já jsem něčem podobným. Ne, tady to vyházu ven. Tady už jsem něco vyházel. Jamky, samý jamky. Tady teď odpouštíme dešťovou vodu, která se za tu dobu usadila. Už je docela málo, bylo jí víc. A no, jdem se kouknout blíž na to, kde pracuji. Pozor, opatrně. Tak. Jak se skoknout. Moc krásně to tu voní. Všema vůněma. Jen ne. Květičkama. Tak. Tak. Yummy. Máme tu zelený žabinec. Něco občas přeteče, no. Tak stává se, vidíte. Je to jinak docela krásně. Mám tu pěkný výhled. Včera, vidíte tohle všechno? To vidět nešlo, protože to bylo zarostlý. Kompletně. A koukněte na moje krásné bodky. A tady to samý. Všude, kde je to vyježděný, tak tam byla tráva, stromy, popínavý šmejdy. Prostě všechno. No. Jo. Dokonce jsou tu i ryby, jo, v té čističce, no. Takže se ještě zarybařím. Já prozatím končím. Tady Mike Rowe, Dirty Jobs.